Vraťte mi Elzo tento dům. V tajemném starém domě. Prozraďte mi své tajemství. Na pomezí dětské fantazie. Ta perla vás zachrání. A mučivé zvědavosti dospívajícího děvčete. Kdo je tam? Se začnou dít zvláštní věci. Zbav se těch náušnic. A to je v těch náušnicích nějaké tajemství. Valerie a týden divů. V kině CS.